tady další video s naší oblíbenou, kterou v minulém videu bylo moje oblíbená věc a je to... Žídle, já mám to žídlí. Ano, jsem rozpočítanej. Najdete ji na Praze 6 u kontejnerů tady. A hovná Praha. Je to v Ostravě, vole. No dobrý, jsem vás chtěl vochcat trošku. Ne, že pojedete přes celou Českou republiku až do Ostravy. Jo, kvůli skurvený židli, to vemte mámě z kanceláře, rozšroubujte si to a máte to levně. Jasný, vole, a máma se to absolutně nevšimne, že přišla o židli. Jo, že bude mít jenom prdel na té zemi, vole. Ta velká macota, protože i naopak bude mít vytuněno. Tak pojď. Vy v minulém videu oblíbený Daniel Matis. Daniel Šafařík, teda Daniel... Je to Pepa Zepa. Dobrý, nemáme tady nejmenovanou tvář. Dobrý, nejmenovaná tvář. Ano? Nejmenovaná tvář, vypadni, vole, z videa. Nejmenovaná tváři. Ano, anonymní člověku, vypadni. Trošku radíme za divé. Smejde malej. No, a můžete začít. Jedem, vole. Sjďte z obrubníku a pojďte. Z obrubníku. Tam nejezdí, vole. Jo, tam jeď. A nahoru vytlač, vole. Tam musíš do jednosměrky. Na druhou, ty kokos. Tak to jsou hustý hoši, vole. Jsou buzíci, vole. Kámo, takový buzranty, to jste ještě neviděli, vole, hochu. Vidíte je, vy buzíky? To jsou kokoti, vole. Jsou No nic, to jsou kokoti, že? Vy se teď koukáte s většinou lupou. Já vidím úplně někde v prdeli teda. Jsou kokoti, oni se Abyste pochopili, tak tamhle je retardér, jo? Tak tamhle je retardér, tak oni se vyjebali o retardér. Kráska, kámo. Zažijte to taky. Prostě hej. Dám monstra. Monstrásky. Vidíte to? To je taková ruka. Nepijte, děti. Nepijte energetiáky, to je zdravé, ale já můžu. Jedu. Však jsi ještě menší než oni, vole, naši diváci, ty kokot. Je mi jenom 13 let, je mi už 13 let. Je ti jeden rok, vole, a nevím, co meleš, more. Army hamster. To si něco? Army hamster, ty kundo. Dělej, dej to dolů. To nedáš už, jestli jsi to dal nahoru. Vole, jeď, prosím tě, ty kundo. Tlač ho, vole. Nech z toho videa budu úplný hovno, teda. Ne, vole, kam jedeš, na druhou stranu. Ne. Ne. Roztočíme. Dělej, tak ho vytlač nahoru do toho kopečka přes ten retardér. Já půjdu s váma. Jeď, vole, ne. Otoč ho a tlačne. To je jako Barbara. Čelo, bože, jaký má velký čelo. Má Harry Potter by se na tom dal hrát. Tak se otočte. Harry Potter. Harry Potter. A začít. A jdem. Ono vyjebe přes ten... Opatrno se má druhé jméno. Jasně, vole, dinero. A tvoje zboží je pičosténo. Koko a skero. Moc dobře ví, že mám. No dobrý, nebude si zpívat, jo. Jsou buzíci, že? A jinak vám nejebe. Co? Nejhorší čito. Oh shit. Hele, jablíčko. Teda použít do přírodopisu. Dobrý. Ne, já chci kamerovat. A to mi co řekneš? No, natáčíme. Konečně jsme se zbavili té krávy jedny z kudů. To je jedny Hranková nejlepší učitelka. Tady ze škola. Dobré.
Můžeš, vole. Natočuj mě, Teď sedí v tom, Natoč. ale mojí silou úderu, jo. Brácho, sedí v tom autě za náma. GG. No nic, tak si sedněte. Když jsem to říkal, to je zpětka, vole, jsem to říkal, vole. Tak si sedněte a jeďte, vy buzíci. More, Radku! A kam jedeš? Jo, vyjedeš nahoru, až na... Jo. Jeď! Dělej, vole, za chvilku je to bus. Nahoru, vytlač ho. To je vůl. Abyste si představili, jak je to krpál, jo? Oni již tady skončili, jako. Nahoru. A co tam chceš, jo? Tak jedem, kámo, protože nevíme, tady nevidíme na bus. Pojď dolů. Otočíme ho. A jdeme. To je kokot! Daniel tam ujel! Já jsem udělal provoz. Daniel řídí se krajinou, vole! On to ubrzdil, že se tam rozseká. Hej, a teď Radek! Vytlačíme jenom tu židli, protože jeho bychom tam nevytlačili, dělej. Dělej na, vole! On tam jde, pojď, Daniel! Auto. Vidíte provoz. Dobré, počkej, ty jde! Ten se dojebe! Nevidím, že se nenarazil. Tady